Vidíme tady nádherný, asi nejaktuálnější model na světě, Tatrovky. Já bych povolal tady dva konstruktéry, jestli můžu. Kluci, můžete za mnou. A jestli nám něco povíte k těmto strojům, jak to vzniklo, jak jste se k tomu dostali. Vlastně kluci taky jezdí takový malý RC Dakar, je to tak? Je to tak. V podstatě za to, že naše 80. léta, kdy tady pan Kerel jezdil a my jsme byli malí děti, sledovali jsme to. A bohužel neměli jsme tolik financí, aby jsme si udělali velký auto, tak jsme si postavili malý auta. A jezdíme takový malý závody, máme to setkání takový víkendový. Takže tady mám nejlepšího konstruktora na podvozky, tady taky Kerel, tak něco taky bolí. Tak co jsem týče mě, tak já jsem už vlastně těm modelům vyhnul od nějakých masy let. Jezdil jsem, že okruhové vozy budely a zvonostop, ale když jsem o tom traktriál, dal jsem mezi vlastně jako spolujezdec, zároveň jako modelé. No a když jsem zjistil, že se vlastně jezdí dakarský závod s modelama, tak jsem se s tím tam kontaktoval a první rok jsem jezdil jako na každý závod na Pukačku. A tam jsem musel už hlavně střádat nějaké plány, jak to mělo vypadat a to. No a pak jsem se vlastně vrhnul na první model Alešovy GT Jabalky, která tam vlastně skončila. No a vymyslel jsem si tam vlastně svůj podvozek, je takový hybrid. Vlastně ta trvá skalovna to tam je, akorát, že místo těch výstupních rohů, který vychází diferenciál, to jsou rychlobytníkový ramena. A to auto se jim povedlo naladit tak skvěle, že to funguje, skoky, všechno krásně, taky byly dvě úspěšné sezóny. S tím jsem se celkově vyhrál. No a pak jsem šel dál, jsem si vlastně postavil davonskou sezónu Fénixe, s kterým Aleš taky jel, ale to už tak slavný nebyl. Tam jsem zase udělal nějaké svoje titáky, které se bohužel neosvědčily a to bylo šíleně poruchou výsledovou okolností, jako měla Aleš řízení. To mě tak vyvýšilo to řízení, že už jsem kolikrát ty závody ani nevěděl. Pak další problém je tady s Tvorovkou, já jsem tam dostupnul v Tvorovku, už se vlastně řadilo. Tam odcházeli ty bezumění kolaptou, takže letos jsem jí přes zimu kompletně rozdělal. Řízení se kompletně celé předělalo, musel se tam udělat pomocnou pátu řízení, což se vydařilo, teď už se ty úhly dostávají tak, jak mají tady. Takže věřím tomu, že Tvorovku jsem se hrál jenom z Ameriky, takže už by to mělo fungovat dobře, ale stejně žene mě to dál, takže začínám stavět taky tohle se auták do tohoto vyřídku jinak u 14 a já jsem na násilně, to jsou trošku větší. Totiž na tom větším autě se CBT jezdí, protože když poznáte už náznak, jak to funguje, co se bude dít. Jo. Na tom malém autě jedete a nedostávám to. To větší auto je tím, že už je větší, tak už tam to funguje opravdu jako velký auto, takže už vidím, že se to začíná dál obrčovat a tak dále, takže tak asi. No. Takže se začíná stavět takový velký měřítku, taky ten velvozek. No a máme vlastně do roka máme 6 závodů a je to vždycky pojmenování po nějakých těch soutěží, co jsou. Máme to na dva dny, někdy jsou tam i roční etapy, kde teda máme povinný půjčení, co budeme na modelech. A aby jsme si nezpředáželi nohy, že jo, bez jezdí v různých terénech, tak máme povolený čelovky. Máme vlastně jednotný vyloženě písečný závody, to je v Semíně, kde je písečná pláž. Tam vždycky mají z nás, proto to jezdí vždycky na jaře na Plzeň, protože mají z nás za radost, kdy tu pláž klesou rozkopem. Tak by rád nebyli jako na velkých závodech. No a pak máme to tady umělně na Vysočině. No. Tam je všeho, tam je písek, lesní hrabánka, břeh, písečnej, jo. Takže tam si jezdíme, tak to se snažíme. Děkuji. Ono se dělá jako by hodnější, jak by to pričemí, já jsem viděl, jak to jezdíkuje, jak to je. Tam mají to, ale no,
tam máme... Když jsem testoval něco, tak jsem převrátil ten kamarád a normálně dal ten promáhlit, tak bude nějaký... No to máme v pravidle, když se někde přikrátí, když tím nezvedneme, máš mimo tu penalizaci, když tím někdo zvedne lané, tak to máš bez penalizace. To se blázní. To bylo furt z Hongkongu objednávání díry a všechno možné jde. A někteří kluci si to aj vyrábili sami, že ty komponenty. Někam už je tady velmi kalem udělal na CNCčku, tak si nějaký ptákový vyráběl jako firmy. Thank you.